Dobrý večer, všichni tady vítám a než začneme, tak na začátek bych řekla pár takových technických informací, že během školení prosím mějte vypnutý mikrofony, ať se navzájem nerušíme, ale pokud byste měli nějaké otázky, můžete psát do chatu, anebo potom můžete se zeptat na konci školení. Já se jmenuji Liby Petriková, jsem členkou řídící rády Unie kosmetiček a dnešní školení probíhá vlastně ve spolupráci s naším firemním partnerem společnosti Beauty Ponte, která se zaměřuje na moderní a kvalitní přístroje do kosmetických salonů. Dnes se seznámíme s přístrojem Blumea Lafontaine. Já doufám, že to správně vyslovuju. Kdyby špatně, tak určitě mě opravte a uvidíme jeho využití přímo v praxi, přímo ze salonu. Jinak já si myslím, že někteří z vás už měli možnost i vyzkoušet si na své pleti tady ten přístroj na jarním veletrhu na For Beauty v Praze, protože Beauty Ponte měla krásný stánek a měli tam prakticky ukázky, bylo to krásný opravdu. A já asi bych předala slovo paní Lucii Beniškové, ať vás provede dnešním školením a samozřejmě řekne vám o tom mnohem víc. Děkuju za přivítání, děkuju za milá slova a já vás všechny samozřejmě tady vítám taktéž za Beauty Ponte a jsem ráda, že jste se chtěli zúčastnit, že jste se zúčastnili našeho setkání věnovaném právě naší novince, francouzské inovaci La Fontaine, kterou jsme měli možnost a poprvé jsme ji v Čechách a na Slovensku ukázali na veletrhu For Beauty, kde vás přišlo spousta a měli jste zájem. A co se stalo na to očekávání, že už mezi vámi je i spousta už majitelek La Fontaine, protože třeba se nemohli zúčastnit nebo nechtěli čekat. Některé byly záhy a navštívili i třeba francouzský veletrh, kde se setkali přímo s firmou Blumea, která je výrobcem La Fontaine a natolik je to nadchlo, že muselo, takže že je museli mít La Fontaine a takže opravdu nejenom nás překvapil zájem o tuto technologii, takže aniž bychom to tušili, tak už je mezi vámi i spousta majitelek. Naposledy dnes naše školitelka magistra Nováková Blanka byla školit v Příbrami, protože taktéž paní už nechtěla čekat, měla informace a viděla všechno, co potřebovala vidět a už chtěla být majitelkou. Takže pojďme si představit naši novinku. Vy, kteří nás znáte, tak víte, že Beauty Ponte se spolupracuje pouze s přístroji, které jsou originální technologie. A La Fontaine mezi ně patří. Je to La Fontaine je technologie, je to jediný přístroj, který vzájemně kombinuje tyto tři technologie a vzájemně se doplňující technologie. Makroexfoliaci, mikrovibrační masáž a lumitoterapii. To číslo 633 nanometrů je tam záměrně. Vy víte, že naším úkolem je být transparentní, vše vysvětlit, vše ukázat a máme se o co opřít, takže i zde rovnou ukazujeme a vyjadřujeme, v jaké síle tady ta luminoterapie pracuje. Co bych hrozně ráda zmínila, a je to zase něco, čím se můžeme pochlubit a ne každý úplně to má ocenění. Vy, kteří znáte naši originální studenou plazmu Dr. Platon Ultra, tak má taktéž, kromě samozřejmých certifikací na bezpečnost, ISO certifikace a podobně, tak i Dr. Platon má třeba technologii roku, tak jako je naše první ocenění u La Fontaine, hned přímo dole, je to technologie roku.
roku. Technologie roku se dostává vždy ten výrobce, který opravdu patří a zaujal komisi opravdu něčím inovativním. Dalším oceněním, který se může pyšnit La Fontaine, je French Cosmetic Awards. Tohle ocenění dostává ta technologie a ta kosmetická značka, která byla úspěšná nebo úspěšně se etablovala na asijský trh. Takže taková pozoruhodnost, že přece jenom, jak víme, Korea a podobně, kteří se vzájemně pořád doplňují první, první místo, tak i Asie ocenila La Fontaine tímhle oceněním. Třetí ocenění je samozřejmě label design a tohle ocenění je to designová cena a je to mezinárodní cena, kterou dostávají designéři a designérské společnosti, kterým se povedlo opravdu zaujmout a dát naprosto výkonnou a účinnou technologii ještě do zajímavého designu. A poslední moc hezká cena. Polsko, my víme, že to je obrovská země a možná jste i některé z vás navštívili obrovské veletrhy mezinárodního rozměru, jak beauty, tak i různých potom wellness a kosmetik a podobně. A i na tomto veletrhu La Fontaine, polský distributor, přihlásil La Fontaine do této soutěže jako inspirace roku a toto ocenění dostal. Takže je to další přístroj v rodině Beauty Ponte, který nejenom, že vypadá krásně, je zajímavý, je velmi výkonný, účinný, ale má i svoji hodnotu v těchto oceněních. Můžu poprosit, Verunko, další slide. My jsme si na začátku pověděli, že La Fontaine je jediný přístroj, který nám kombinuje 3 vzájemně se doplňující technologie. Tyhle technologie jsou makroexfoliace, mikrovibrace a luminoterapie. Exfoliace víme, známe, vždycky tu byla, je a bude, ať je to v jakékoliv podobě, ale má rozhodně své místo v kosmetické péči. Mikrovibrace taktéž. My potřebujeme a ten trend už je, že i klientky už používají různé přístroje, už i na doma. Vy používáte i v kosmetickém salonu, ale zase na to, aby mikrovibrace byla účinná, zasahovala tam, kde má, uměla podpořit, stimulovat a nachystat kolagen pro práci, elastinu, aby ta pleť naše byla tonizovaná, byla vypnutá, aby uměla technologie zaujmout a uměla udělat i na vašich klientkách anti-aging, tak zase je potřeba nějaká síla mikrovibrace. Budeme si o tom povídat později. A luminoterapie je to v posledních letech se dere na popředí, má své místo, určitě má, ať je to fototerapie, ať je to LED terapie, nicméně zase pozor, musí mít určitou výkonnost, aby tato terapie byla účinná a zasahovala tam, kde má. Takže jestli se můžeme, Veru, posunout zase o kousíček dolů a vysvětlit si, co se týká těch mikrovibrací a proč my zde už nazýváme, že tato technologie, jedna z těchto 3, už má i velmi silný terapeutický dopad na pleť, aniž by to klientce bylo nepříjemné a my už víme, že ba naopak velmi příjemné, tak je to jenom taková zajímavost od výrobce, že vy, když vidíte La Fontaine přístroj, tak vy vidíte, že na konci se pracuje s nějakým nástavcem. A tento nástavec má na sobě nějakou exfoliační pásku,
Budeme si o tom ještě povídat, ale když si zde chceme ukázat a demonstrovat tu mikrovibraci, tak byť se zdá, že ten váleček, nebo že když ten nástavec je ve tvaru válečku, že bude rotovat, tak není tomu tak. A tu sílu, tu terapeutickou sílu právě dává té mikrovibrační technologii oscilace, což jsou takové kmitočty, takové kmity. A pro zajímavost, my jsme to použili, protože nám to přijde opravdu zajímavé, že opravdu při tom jednom ošetření vy uděláte až přes 250 000 těch kmitočtů, těch oscilací. Takže si dovedete představit, jakou účinnost to na té pleti má. Výrobce to má, protože samozřejmě každý originální výrobce musí mít všechno opravdu dopodrobna, musí být prokazatelné a ověřené. Tak pro zajímavost, za minutu, když jste na té pleti nebo na té tváři nebo na té dané ploše, kterou ošetřujete La Fontaine, tak je to 6 000 těch kmitočtů. Co se týká jednoho pohybu, tak jsou to tyto zajímavá čísla, takže to spíš jenom pro takovou zábavu, ale i vysvětlení, že opravdu ta mikrovibrace při těchto počtech už musí být účinná a samozřejmě proto my si dovolíme celosvětově to nazývat i terapeutickým přístupem. Můžeme? Tak, tady už máme malinkou ukázku. My ji budeme mít potom už, máme pro vás nachystanou i paní magistru Nedbálkovou z našeho referenčního salonu, která vám ukáže celou tu práci, ale tady, abyste viděli, jak to vypadá už opravdu velmi zblízka, kdy vy máte nástavec na pleti, pracujete s tím, vždy je to za podpory naší luminoterapie, která je popsaná vpravo opravdu 633 nanometrů červeného světla, který umí opravdu zaktivovat hloubku a může díky kombinaci těchto technologií jít až na úroveň kožních buněk, se kterými začne pracovat a my si povíme, jakým způsobem. Takže opravdu celý tkáňový systém prochází procesem v momentě, kdy vy pracujete s La Fontaine. A je to, jak jsme si ukázali v tom předchozím slajdu, nejenom tou silou těch mikrovibrací. Můžeme dál? La Fontaine jako takový, když bychom chtěli shrnout ten mechanismus účinku na základě, co to vlastně umí, co to vlastně dělá, tak bychom to mohli nazvat jakousi transformací pleti. My víme, že pleť nebo vůbec rohová vrstva kůže se nám skládá z nějakých až 30 vrstev a samozřejmě záleží, jaká kůže, která pleť, každý jedinec to má jinak, nicméně ten princip je o tom, aby se, pakliže bychom postupovali podle protokolu, kdy my můžeme pracovat jak protokolárně, tak i jednotlivě, použít nahodile, kdykoliv budu potřebovat nebo mít potřebu, nebo si i ulevit, ukážeme si, tak se pracuje týdně a díky tomu, že nám pořád neustále na povrch vyvstávají a my stimulujeme ty nové a nové vrstvy kůže a tím samozřejmě dochází ke zlepšení vůbec epidermální bariéry, k stimulaci kolagenu, ale nejenom kolagenu, i elastinu. A díky těmto třem vzájemně se doplňujícím technologiím, které jdou ruku v ruce a takto je to nastavené, tak my můžeme tu pleť a dosáhneme rozjasnění pleti, dosáhneme redukce vrásek, anti-agingového efektu, ale což byl
takový hlad od vás a my jsme to cítili a vnímali, že bychom se měli zaměřit, protože těch technologií na redukci jízev, ať je to po akné, ať je to jízev na těle, ať jsou to pooperační jízvy, nebo jakákoliv jiná, takto už závažnější destrukce jak kůže, tak pleti, tak metody samozřejmě na trhu jsou, ale jsou invazivní, jsou u plastických chirurgů, jsou závislé na počasí, v podstatě na ročním období a samozřejmě i cenově už jsou úplně někde jinde a proto jsme rádi, že my vám můžeme představit La Fontaine, kdy i s takovouto destrukcí kůže, jako jsou třeba jizvy, ať jsou akné, nebo ať jsou po akné, nebo ať jsou pooperační, tak vždy můžete sáhnout po La Fontaine a tu klientku ošetřit tak, aby se ty projevy zmírnily, v některých případech i vymizely. Tak, La Fontaine, jak jsme si řekli, my můžeme použít opravdu na celé tělo a v podstatě úplně pro všechny klientky. Uh, Nás zaujala i ta unikátní vlastnost La Fontaine, že zde my nemusíme říkat například těhotným maminkám, které třeba už trápí vícečetné těhotenství a přece jenom už ty stopy po tom těhotenství, obzvlášť vícečetném, můžou být třeba vidět. Vy můžete a ta bezpečnost La Fontaine je absolutní, takže i těhotná žena si může přijít k vám na ošetření. Může si přijít kojící žena na ošetření, může si přijít klientka, která má kardiostimulátor a je v mnoha přístrojových ošetření, je odmítána zcela pochopitelně. Takže tohle je opravdu řešení pro téměř všechny klientky a v podstatě na úplně všechny potíže, se kterými my nebo vy v salonech se setkáváte. Takže ať jsou to vrásky, jemné linky, jizvy po akné, zesvětlení, rozjasnění pleti, rozšířené pory vždycky a všechny trápí, ale i můžeme z La Fontaine velice jednoduše, bez toho, aniž bychom museli mít salon připravený na tělová ošetření, tak můžeme velice krásně pomoci klientkám se striemi, s pigmentovými skvrnami nebo s jízvami. Tady bych vám chtěla říct, a školitelky mi potvrdí, které tu jsou, že v momentě, kdy my školíme, nebo i když jsme byli na veletrhu a povídali jsme si, ukazovali jsme si, o čem La Fontaine je, co všechno umí, tak vždycky se opravdu stalo a dělají nám to i modelky potom, když školíme, pak každou z vás, že vždycky ta modelka pak vytáhne rameno a vytáhne něco, kde má jízvu a kde by se chtěla objednat a chtěla by určitě tohle jako primární věc řešit. Tak nesetkali jsme se ještě s tím, že by se to nestalo a je až zarážející, co každá, která má někde za stopu, ať je to po znaménku, kdy si byla operativně vyndat, nebo po appendixu, nebo po čemkoliv, ale stává se nám to opravdu téměř vždy. Nepamatuju si, možná školitelky vám potom poví jaké vtipné záležitosti se potom dějí při tom zaškolení. Takže můžu poprosit Veru dál. Takže takové zhrnutí. La Fontaine, zase je to velmi jednoduchý a účinný přístroj, kdy vy nemusíte přemýšlet. Máte La Fontaine a můžete s ním ošetřovat jak tvář, můžete v mezidobí, když je klientka pod maskou, můžete velmi účinně udělat velice krásné ošetření rukou, na které se zapomíná a díky přístroji vy můžete být jiná, protože všechny masírují, všechny dělají nějaký zábal, ale málo která už si může dovolit udělat tu péči tak, aby nezrujnovala klientku nebo sebe a přitom účinně ošetřit ruce. A jak jsme si říkali,
paže, břicho, stehna, kdekoliv na těle. A u čeho bych se ráda zastavila, krk a dekolt, obzvlášť u toho krku. Protože další unikátní vlastností La Fontaine je, že zde tato technologie nám umožňuje celou tu středovou část krku. My zde nemusíme a neděláme to, a protože máme La Fontaine, tak ten krk ošetříme úplně celý a nepotřebujeme se vyhýbat štítné žláze a středové části krku. Což neznám přístroj, možná vy mi povíte, ale neznám přístroj. Všechny ostatní technologie, vy víte, že vždycky je potřeba se vyhnout okolí štítné žlázy. La Fontaine je výjimka. Nevyhýbáme se a pakliže ve své kosmetické proceduře pracujete tvář, pracujete krk, pracujete dekolt, tohle krásně sjednotíte v jedno a nemusíte se vyhýbat, eventuálně používat jinou technologii. Poprosím. Důležité je si říct i kontraindikace, kdy nesmíme použít La Fontaine. Tak jak každý přístroj a opravdu 99,9%, jak jsme si před chvílí řekli, se musí vyhnout štítné žláze, obzvlášť pak, když se jedná o nějaké onemocnění a tak dál. U La Fontaine nemusíme, tak zde u La Fontaine platí to, co u 100% technologií, u 100% přístrojů, a to, že nepoužíváme na podrážděnou, zarudlou, zanícenou pleť či kůži. Nepoužíváme na otevřené rány, nepoužíváme pakliže je na kůži kožní onemocnění a podobně. Opary samozřejmě, všechno bych si to dovolila shrnout do nějaké otevřené, zanícené rány, kde nepatří nic a nepatří tam ani La Fontaine. Prosím dál. A abychom si ukázali, jaký dopad a jak hluboko umí technologie La Fontaine pracovat, tak jsme si i vypůjčili od výrobce přímo jejich vizualizaci, jak to vypadá. Takže jeden váleček, jeden nástavec, jedna klientka, jedno ošetření a pracujeme a jsme v těchto hloubkách. Vy vidíte, po levé straně jsou ty jednotlivé vrstvy kůže a na vrchu máme, kdy začínáme makroexfoliací, kde se zhruba pohybujeme, v jaké fázi vrstvy kůže a jakým způsobem, co se v té pleti děje. A poté, když odstraníme tu exfoliační pásku a zůstává nám, budeme si povídat, budeme si ukazovat, zůstane nám už silikonový nástavec, který je pořád a stále, tahle péče je podpořena luminoterapií, kam až, do jaké hloubky se technologie dostává a na dalším slajdu si povíme díky této hloubce, co se tam děje. Tak, my v kolečku před, první vlevo, vidíme tu vlnku. Ta vlnka nám simuluje nějaké nerovnosti na té pleti, proč začínáme pracovat a pod těmi nerovnosti, pod tou vlnovkou jsou takové tečky, které nám mají ukázat, jak vypadá zhruba ten kolagen, elastin, fibroblasty a to, co se tam všechno děje. Prostřední už nám ukazuje, když my začínáme pracovat s La Fontaine a přiložili jsme na pleť a začínáme a spustíme technologii, tak už vidíme, že ta vlnka se nám začíná nějakým způsobem, potažmo ta kůže, ta vrchní část se nám začíná rovnat, ale o co tady hlavně jde, je, co začíná opravdu ten fibroblastový, lymfatický, tkáňový, buněčný mechanismus, co začíná dělat? Začíná se zhlukovat. A poslední pravý kolečko, tam už vidíme, že po ošetření, chtělo se mi říct po terapii, ale po ošetření, po zásahu La Fontaine, už vidíme, co se nám stalo nejenom na povrchu, ale i dole.
kdy ten kolagen se začíná zhušťovat, elastin začíná pracovat, dostal tu energii k tomu, aby se ta mezibuněčná nebo vůbec buněčná úroveň a začala pracovat a začala se zvyšovat energie a začala ta pleť vlastně na sobě pracovat na základě podnětu La Fontaine a díky tomu, že umí jít tato technologie se dostat až na tuto úroveň. Prosím dál. Tak a abychom si vysvětlili, co vy budete potřebovat k La Fontaine, z čeho se skládá. Základní přístroj, který vy jste měli možnost vidět, je velmi líbivý a potřebujete k tomu nástavce. Ty nástavce jsou tři. Ty nástavce, máme nástavec Primor, šedý a tam ta exfoliační vrstva je velmi jemná. Tenhle nástavec já používám, pakliže se rozhodnu, používám například teď v letním období, používám, dejme tomu, na pleť, používám na mladou tenkou pleť nebo vůbec na tenkou pleť. Nástavec zelenomodrý s názvem Visage, tam ta exfoliační vrstva už je nepatrně silnější, takže pořád jak Primor, tak Visage nástavec patří nám na obličej a patří nám na pleť, ale poslední růžový body, tohle už je nástavec, který já použiju na zhrublé lokty, použiju na jízvu, použiju na aknózní záda, které potřebuju dát do pořádku, nebo dekolt, nebo někde břicho a podobně, kde už potřebujeme tu exfoliační vrstvu přece jenom v nějaké síle. Poprosím dál. A tady už máme ukázku. My tím, že jsme na začátku, tak těch českých klientek zatím ještě moc nemáme, ale naštěstí tohle technologii, takhle když nám výrobce předal, tak můžete vidět i možná na jejich stránkách nebo na stránkách z jiných zemí, od jiných distributorů a salonů, kde můžete vidět i jejich prezentace práce, ale i tato žena, tato zralá žena s kůží, s pletí v tomhle stavu, v jakém jí má, se rozhodla pro příjemnou metodu anti-agingu a vůbec sjednocení, omlazení pleti a dosáhla toho a tady evidentně se šlo protokolárním způsobem, takže proto je zde i uvedeno po 6 procedurách. Ukážeme si další výsledek. Tady už máme výsledek mladší, nicméně stejně zralé pleti, jako při první vizualizaci, taktéž šlo nám tady o obnovu kožní tkáně, o zesvětlení, o rozjasnění, ale i o nějaký anti-aging efekt, kterého zde bylo dosaženo a to bylo dosaženo už po 2 procedurách. My můžeme říct s jistotou, že pak, když chceme jít protokolárním systémem, tak my to ošetření můžeme opakovat již po týdnu. Pardon, takže tohoto výsledku, jak vidíte na pravé straně, bylo dosaženo po 14 dnech. Můžeme dál? Zde vidíme už i pigmentové skvrny, zesvětlení vůbec zase vyhlazení, anti-aging efekt, ale primárně šlo o pigmentové skvrny a vůbec celkovou obnovu a té transformace pleti, tak jak jsme si ukázali, kde bylo dosaženo zase protokolárním systémem po 4 procedurách. A další ukázka, jak pigmentových skvrn, tak i zase omlazení, obnova a tohle ošetření lze velmi účinně si takhle přijít k vám, nechat se ošetřit La Fontaine, i když mám třeba na druhý den, mám nějakou událost, na kterou bych potřebovala, abychom měli tu pleť v nějaké kondici. Prosím dál. Anti-aging taktéž zralé pleti a tady bylo zaměřeno přímo na anti-aging a bude nám o tom povídat paní magistra Nedbálková, jak se dosáhne anti-agingového efektu a tady zase
protože chceme být transparentní, chceme vám ukázat výkonnost a účinnost přístroje, ale za určitých podmínek, to je třeba vždy, ale chceme vám i ukázat, jak která pleť nám reaguje a kdy bylo dosaženo výsledku takového, kdy klientka byla spokojená. Zde je to po 3 procedurách. Tady o těch jízvách rádi mluvíme a prezentovali jsme to i na For Beauty, protože tady my už víme, že tohle je syn naší školitelky v Izraeli a to je jeho jízvička. A samozřejmě nechceme být kovářovi kobily, takže i tady ošetřovala jizvu svého synka, zhruba 15letého, viděla jsem ho jenom jednou, ale tady vidíte, co se stalo s jizvičkou, kterou měl po nějakém mini úraze, nicméně i takhle může vypadat zásah někomu, komu vadí jizva nebo cokoliv jiného, tak jak to vypadá už po druhém ošetření. La Fontaine. Tak a takový moc hezký obrázek, který trápí převážně nás ženy, nicméně my víme už, že nejenom ženy, protože i ty výkyvy váhy a podobně nám můžou dělat tyto už vlastně defekty kůže a to jsou strie. Na levé straně my vidíme po 6 ošetřeních, po 6 procedurách, kdy na prvním obrázku před my vidíme, jak to bříško vypadalo, jak ty strie vypadaly, že byly začervenalé, že jich bylo strašně moc a přímo pod tím vidíme ty strie tam ještě jsou. Možná je to špatně vidět, neznamená to, že to bříško je úplně hladké, nicméně samozřejmě čím dříve začnu s tou strií pracovat, čím dříve začnu s takovýmto defektem pracovat, tím dříve. Nicméně neznamená to, že by tahle strie nemohla být ošetřená velmi účinně a velmi efektivně. Ale tady bohužel nám to zkresluje fotka. Známky po striích na těch fotkách jsou, byť jsou velmi špatně viditelné. Nicméně na pravé straně, kde my máme popisek 8 procedur, kde už ty strie jsou takové vybělené, jsou tam dlouho. I s tímhle umí La Fontaine pomoct a tady je ukázka hned pod tím, jak to vypadá, co se stalo s tou kůží na tom bříšku a po 8 ošetřeních. Samozřejmě všechno, jak vypadá protokol, jak by se mělo postupovat, jakou silou pracujeme a podobně, všechno patří do zaškolení. Pokud už přišly klientky, které si teď v nedávné době nebo dneska paní jestli je tady, tak může rovnou i říct vám ostatním, kteří nás třeba neznáte, nebo nemáte od nás přístroj, třeba studenou plazmu, jedinou originální, doktor Platon Ultra, nebo tak víte, že ten důraz na to školení u nás je velmi důležitý. Pakliže my vám pomůžeme se zaškolením a snažíme se a děkujeme vám za vaše slova chvály a je to pro nás hodně inspirativní a je to pro nás i někdy potřebujeme slyšet, že jdeme správným směrem, takže vy nikam nejezdíte, vy nikam nemusíte, vy nic nemusíte měnit své standardy zaběhlé, my jezdíme k vám, školíme u vás, ve vašem prostředí, vždycky vám to technologii ukážeme na vás, aby vy jste, pokud tu zkušenost nemáte, tak abyste si vy i nacítili, jak je vám příjemně, jak by se vám to líbilo, ale taky, abyste měli třeba informaci pro klientky, když byste jim to vaše ošetření chtěla odprezentovat, tak jak jste se u toho cítila. Vždy je dobré a je to osvědčené mít svou vlastní zkušenost. No a potom druhá fáze je, kdy vy už si trénujete pod dohledem zkušených školitelek, jakým způsobem
pracovat na kůži či na pleti, takže vy, kteří z nás znáte, tak víte, že vlastně jediné, co od vás potřebujeme, je zajištění nějaké modelky pro to, aby ten váš zácvik opravdu pod dohledem byl kvalitní a vy se mohla správně naučit přístroj a tu technologii používat a pracovat s ní účinně. Třetí fáze je potom samozřejmě ta teoretická, kdy už si povíme, kde všude, jak zaimplementovat naši technologii, jak si ji nacenit a taky si povídáme většinou o tom, když si ji takto naceníme, jaká je návratnost a podobně, protože naše přístroje nepatří mezi drahé technologie, ale účinné technologie, takže i ta návratnost těch přístrojů je velmi brzká a tohle všechno patří do našeho servisu pro vás. Já si myslím, že teď my už máme připravenou a já bych poprosila Verunku, která nám to obsluhuje. Já Máte poprosím někdo? Zuzku, ať si zapne webkameru, ať vidíme práci s přístrojem LaFontaine. A jestli máte někdo nějakou otázku nebo někdo, kdo byste nám chtěli něco povědět, nebo jestli už je tu někdo, kdo už s La Fontaine pracuje, už přístroj má, tak nám může klidně napsat do chatu, můžeme postupně zatím využít tady té pauzy. Tak, Zuzka nám nereaguje, že? Ale reaguje, ja som pripojená. Tak a už tě vidíme. Teď už tě nevidíme No, zase. Takže já bych vám hrozně ráda představila, už tě nevidíme, dobre, je ma počuť? tak ano, Dobre. ráda představila paní magistru Nedbálkovou z referenčního salonu, kde už je nachystaná modelka, je nachystaná paní magistra, je nachystaný La Fontaine a když nám odděláš loket, tak na nás bude krásně La Fontaine svítit. Tak. Áno. Dobre. Předávám slovo k praktické ukázce a k, k výkladu z praxe. Dobre. Dobrý večer, pozdravujem vás. Takže, ako už bolo spomenuté, moje meno je Zuzana Nedvalková a v podstate pracujem s prístrojom La Fontaine Blumea od Blumei zatiaľ teda relatívne krátko, ale napriek tomu verím, že už máme za sebou aj krásne výsledky. Takže ukážme si možno len takú kratšiu ukážku v podstate samotného ošetrenia. Prístroj teda vidíte po mojej ľavej strane. Ja pôjdem v podstate nejako od začiatku. Prístroj je možné kombinovať aj s inými technológiami, ktoré prípadne už, čiže nielen od Beauty Point, ale ktoré máte napríklad už v salóne. Postupne poviem viac. Začína samotné ošetrenie, samozrejme odličením. Je dôležité, aby pleť bola teda dostatočne suchá. Ako spomínala pani Beníšková, jedná sa o oscilačné pohyby, o mikrovibrácie, čiže pokožka, tým nechcem hanobiť nejakú inú technológiu, len teda poviem, pri dermabrázi je ten pohyb ako keby taký škrabavý. Hej? Pri tomto dochádza k oscilačným pohybom, čiže k mikrovibráciám. To znamená, že prístroj v podstate prechádzame ním veľmi ľahko po tvári. Nerobíme žiaden tlak, žiaden prítlak na pokožku. Pokožku si napíname a len zľahka prechádzame. Existuje protokol, hej, čo sa týka možno nejakej citlivejšej pleti. Je tam zhruba nejakých 7 opakovaní. Je to individuálne. Vy už poznáte tie svoje klientky, aby ste vedeli posúdiť, že ja na začiatku v prípade, že príde klient, ktorý je nový a chce vyskúšať túto technológiu, idem tak opatrnejšie. Idem tým primerovým nadstavcom, čiže na citlivú pleť, aby sa v podstate, nechcem povedať, že nezlakol, ale môže dôjsť v večerným hodinám naozaj k takému jemnému začervenaniu, trošku takému jak škrabavému pocitu na pleti. A už aj týmto prímor nadstavcom je vidieť krásny výsledok.
Čiže nevyvíjam žiaden tlak, len jemne prechádzam po oblasti, ktorú práve ošetrujem. Vrstvy sa neprekrývajú, čiže jemne sa posúvam ďalej a opäť opakujem ten určitý počet opakovaní. Ja si napríklad aj rukami kontrolujem tú pokožku, pretože vy už na dotyk, už aj počas toho ošetrenia, už máte takú nejakú spätnú väzbu z tej kože, že cítite, ako tá exfoliácia prebieha. Tá prvá časť je tá, ktorú vy robíte v salóne. Klientka už odchádza s pokožkou vlastne ošetrenou, s pokožkou hydratovanou a s takým tým pocitom, že naozaj, keď sa tej pokožky dotkne, tak je extra jemná. Každá to opisuje, že ako bábätko. Avšak v priebehu týždňa ten proces pokračuje ďalej. Výhodou prístroja Blume aj vlastne Lafontaine Blume je vlastne to, že štandardne, alebo teda detská koža, kožné bunky sa obnovujú podstatne rýchlejšie. Čím je pokožka staršia, tým dochádza k predĺženiu procesu obnovy kožných buniek. Bolo klinickou štúdiou vlastne dokázané, že prístroj Lafontaine skracuje dobu obnovy kožných buniek. Tá doba obnovy kožných buniek sa pohybuje zhruba od 30 možno do nejakých 40 dní, závisí od toho, koľko kolagénu je v tej pokožke, ako rýchlo sa obnovuje. Klinická štúdia v podstate dokázala, že Blume a Lafontaine dokáže skrátiť proces obnovy kožných buniek na zhruba 7 dní. Čiže s prvým takým tým dojmom a ošetrením pokožka, kde už je vidieť častokrát aj okamžitý efekt, hlavne ako pri tých, možno na oblasti čela, áno, kde je tá koža taká napnutejšia. Odchádza teda klientka už priamo zo salónu s tým, že ten proces dobieha v domácom prostredí a po takej jemnej exfoliácii vlastne buniek už v domácom prostredí je zhruba 7 dní po ošetrení už tá pokožka ako keby obnovená a to je čas, kedy vlastne sa môže protokol alebo teda ošetrenie zopakovať. Uvádza sa, že ten ideál je zhruba ten týždeň, niekedy 2 týždne, práve aby sme dosiahli ten efekt, ak chceme riešiť teda nejaký závažnejší problém na pleti. Áno, ešte by som dodala, že tým vibračným alebo tým oscilačným nástavcom každá oblasť, keďže my pracujeme len spodnou časťou, tak každá oblasť tváre je ošetrovaná inou vrstvou. Čiže ja idem jednou vrstvou tej abrazivity na čelo, keď prechádzam na lice, tak si vypnem si prístroj, nadstavec si potočím a prechádzam ďalšou časťou tváre. Čiže nemôže sa stať, tým, že tie pohyby nie sú kruhové, ale teda sú vibračné, nemôže sa stať, že viac zexfoliujem napríklad oblasť čela a menej inú časť tváre. Áno? Čiže takýmto spôsobom je to zabezpečené. Je to rozdelené v podstate na nejakých 5 zón, čiže oblasť čela, líc, jedného, druhého, v podstate hornej pery, brady a potom ideme ešte na oblasť krku. Stáva sa, ja samozrejme prechádzam už potom aj s tým nástavcom, ako je, po dohode s klientkou prechádzam pekne aj oblasť dekoltu. Prípadne ešte, ako už spomínala pani Benišková, že aspoň v rámci toho jedného nadstavca niekedy možno ošetrím aj nejaký menší defekt na koži, ktorý tá klientka má a poprosím ma o to. Dobre, čiže aby sme to z hľadiska času zase nepredĺžovali. Je fajn, že vlastne my tým nadstavcom vieme prejsť aj oblasť nosa. Čiže veľakrát nám to možno v ďalších ošetreniach trošku uľahčí aj proces hĺbkového čistenia, pretože urobíme naozaj hĺbkovú exfoliáciu na úrovne teda kožných buniek. A ja by som možno ešte ukázala.
Neviem, či to veľmi bude vidieť na kameru, ale v podstate ten balček, keď prechádza jednotlivými tými vrstvami, tak pekne je vidieť, by som povedala, stopa. Áno, stopa, ako tú pokožku postupne exfoliujete. Následne balček oddelíte, vytiahnete, odstránite plastovú koncovku, zrovna odstránite plastovú koncovku a valček ošupete. Táto abrazívna časť je vlastne tento papier je nalepený na silikonovom valčeku. Ktorý po ukončení exfoliácie vlastne použijete na zapracovanie séra. Áno, ja to len na ukážku. Používame v podstate upokojujúcu masku. Ja k tomu pridávam dermabusty, pretože tie obsahujú vlastne 3 veľkosti kyselinky hyaluronovej, čiže aj nanočastice, ktoré my dokážeme v podstate aj vďaka tej luminoterapii vpracovať hlboko do pokožky. A vykonáme 20-minútovú masáž. Tá ručka, vlastne Lafontaine má nastavené časovač 10 minút, takže viete spracovať polovicu tváre, oblasť krku, prípadne aj dekoltu a vlastne druhú časť, kedy zapracujete masku aj sérum, necháte pôsobiť, aby sa pokožka upokojila. Naozaj to, by som povedala, môže dôjsť takej jemnej červeni, ale v podstate aj tá maska to dokáže upokojiť, skľudniť spolu teda zapracovaním toho séra. Ja kombinujem v podstate prístroj Lafontaine aj so studenou plazmou, keď napríklad v prípade, že riešim pigmentácie, začnem najskôr plazmou, následne urobím exfoliáciu, zapracujem masku, tým pádom vďaka vlastne studenej plazme ja dosiahnem hlbšiu penetráciu, aj teda, by som povedala, teda znižujem ten zápal na koži, pomáham tým pigmentovým škvrnám nie len z hľadiska tej exfoliácie, ale teda aj použitím studenej plazmy. Alebo dá sa využiť, napríklad urobíte ošetrenie Blume a Lafontaine a následne urobíte bezihlovú mezoterapiu. Áno, dá sa kombinovať napríklad či už s galvanickým prúdom, dá sa kombinovať s bezihlovou mezoterapiou. Dokonca mám taký prípad, že som urobila Blume a Lafontaine, následne som urobila elektroporáciu vlastne s iontoforezou a bolo vidieť na klientke, že jej zdvihlo pokožku, že jej zdvihlo pekne až viečka. Naozaj, že to veľmi nadlo. Takže dokážete naozaj kombinovať túto technológiu aj s bezihlovou mezoterapiou, s iontoforezou, neviem, možno inými technológiami, s ktorými pracujete vy v salóne. My už jsme se setkali i s názorem a dovolím si, Zuzi, dovolím si ti do toho skočit, kdy vlastně díky studené plazmě doktor Platon Ultra, díky Platonovi a technologii, která může na oko, vy krásně ošetříte oční okolí, kdy žádným jiným přístrojem byste neměli být. Ale ba naopak, kdy doktorem Platonem už nemůžete být a vyhýbáte se středové části krku a vůbec okolí štítné žlázy, kde zase Lafontaine může být. Takže tohle je vlastně ta nejideálnější kombinace, kdy opravdu jak obličej, jak pleť, tak i kůže je ošetřená 100% a to dokonale, a to díky pouze těmto 2 technologiím. Áno. Neviem, čo k tomu ešte dodať. Skutočne vieme v rámci jedného z ošetrenia zamedziť ako keby vzniku aj ďalších teda pigmentácií práve vďaka obnove tej pokožke, vďaka teda plázme, aj práve dopomôcť jej tou exfoliáciou. Čiže robíme 2 ošetrenia v jednom, áno, že ozdravujeme tú kožu a vlastne takýmto spôsobom tomu vieme aj predchádzať.
Ano. Teď si ale povídáme o La Fontaine. Zase nám tam trošičku zavazíš tím loktem, takže není vidět, jak se nám krásně na nás bliká a svítí La Fontaine. Mhm. My jsme tuhle část přeskočili. Ráda bych, a nebudeme hýbat, raději, ať vidíme, uh, jak i vypadá práce. To bych ráda, kdybyste pro celkový pro, pro celkovou ukázku toho, jak se s La Fontaine pracuje, tak abyste viděli, tak já bych ráda ještě připomněla, že samozřejmě na těle přístroje, tam, kde se nám mění ty světýlka a fontánka a vlastně tato ergonomická rukojeť, kde se skládá, tak tam máme zapnutí přístroje a máme tam dokonce 2 rychlosti. Jo, kdy my zase zvolíme na základě toho, co ošetřujeme, o jakou část pleti či kůže se staráme, tak zvolíme rychlost. Jestli stupeň 1 nebo stupeň 2. Takže opravdu i obsluha přístroje je zapnutí jedním knoflíkem přístroj, zvolení si rychlosti a poté už zapnutí ergonomické rukojeti a začít pracovat na kůži s výsledky. Jo, tady už vidíme, ano, ano. Ano, zrovna tady kolegyně ano asi viděla, protože samozřejmě Bluma i aktivně jako výrobce se prezentuje na mezinárodních veletrzích a prezentuje se a má za úkol samozřejmě dát tuto technologii do celého světa a máme tady další kolegyňku, která už má objednané a čeká na školení. My se těšíme taktéž a těšíme se potom na vaše výsledky. Tady, jak vy už můžete vidět, tak paní magistra už pracuje přímo, kdy došlo k odhalení nebo vůbec odhalení exfoliační vrstvy a už se pracuje pouze s tímto silikonovým nástavcem. Zřejmě, tak jak nám ukázala, má tam už nějaké peptidové nebo nějaké sérum, ale vy můžete úplně klidně pracovat teď a může být krémová maska, může být dokonce i plátínková maska. Vy můžete takhle ještě v době, kdy je klientka pod maskou, udělat tuto velmi účinnou masáž touto technologií a podpořit vaši masku. Není potřeba používat zase speciální produkty, ale můžete používat naprosto s vaší značkou, s vašimi kosmetickými produkty a takto je zapracovat. Ta manipulace... Nasadila som pôvodný valček, pretože ja sa ospravedlňujem, ale mne to nešlo. Ja musím tie pohyby počítať. A Ano. nemohla som počítať a nemohla som pritom rozprávať, áno? Takže ja som ukázala iný nadstavec, ktorý som ošúpala a pracujem v podstate s tým pôvodným exfoliantom. Ja chcem ešte dodať, že ja napríklad pracujem na 2, lebo naozaj jednotka nastavenie by som povedala, že je na extra citlivú pleť. Zatiaľ je to v poriadku, nemám s tým nejakú negatívnu skúsenosť, čiže tam sú len tie vibrácie alebo mikrovibrácie o niečo jemnejšie, pracuje to na trošku nižších megahercoch. Čiže je to tak či tak úplne bezpečné. Asi toľko. Neviem, či sú nejaké otázky. Pokud máte někdo otázku přímo z praxe, tak můžete buď to napsat do chatu, nebo si požádat o slovo a můžete rovnou s naší školitelkou na Slovensko si i požádat o něco, co vás zajímá, nebo o odpověď. Jinak samozřejmě všechny informace a děkuji Veronice za to, že přidala náš odkaz, takže můžete se připojit, můžete si kliknout na náš odkaz
A jestli můžeme teda, Verunko, ukázat, jak to vypadá na našem webu, na chvilku si kliknout, abyste se vyznali na www.beautyponte.cz. Tohle jsou naše stránky. Když nám ukážeš pacičkou, jak to vypadá hned v úvodu, že když si budete potřebovat kliknout a přečíst si něco o technologii, o originální technologii, Dr. Platon Ultra, nebo Apollo Duet, nebo Bluma, nebo potom o našich už produktech, které i taky paní magistra zmínila, tak už si poté jenom kliknete na daný váš objekt zájmu a můžete si přečíst a máme tam i kontaktní formulář tak, abyste si mohli vyloženě požádat třeba i o aspoň telefonickou konzultaci. My to preferujeme, tu telefonickou konzultaci, protože opravdu toho času úplně není tolik, tak abychom vám byli schopni přesně popsat nějaké, takže rychleji a efektivněji umíme reagovat v momentě, kdy vy si třeba zavoláte nebo si požádáte o nějaký termín, hodně z vás jich využívá, těchto individuálních termínů k té i telefonické konzultaci, tak, abyste, pokud už vás to zaujalo a našla jste si informace a viděla jste naše facebookové stránky, viděla jste Instagramové, už jste si i našla, kdo s tím všechno pracuje a jaké má výsledky, ale přece jenom potřebujete ještě ty informace, tak si klidně o ně požádejte, uděláme si ten čas na vás, povíme si to a vy se potom už můžete rozhodnout, zda už je to teď ten správný moment, kdy pojďte, prosím, přijeďte a mám zájem o zaškolení nebo o třeba i prezentaci u mě v salonu. Děkuji, Verunko. Já bych poprosila ještě magistru Novákovou, protože má čerstvý zážitek z dneška, kdy už byla naše klientka v Příbrami nedočkavá a byla školit, tak jestli můžeš, prosím, doplnit nějaké informace nebo zajímavosti teď, třeba z dneška. Dobrý večer. No, zajímavosti z dneška. Já bych spíš se třeba trošičku ještě zmínila o tom, co de facto preferují kosmetičky na tom, když je zaujme právě Blumea, Lafontaine a chtějí si ho pořídit jako doplněk vlastně k ošetření do svého salonu, na základě čeho se rozhodují, tak tady bylo víceméně řečeno už všechno, co se týče takového toho důležitého, jak to funguje, jaké jsou účinky, jaké je zaměření. Samozřejmě všechno se dozvídáte potom na školení, podrobně všechno probíráme, ale taková ta unikátnost u tady tohohle toho je, že vlastně kromě toho vzhledu, který je velice atraktivní a který vám potom dělá i poměrně takový hezký designový kousek v salonu, tak je to vlastně ta neskutečná regenerační schopnost toho přístroje. Tam vlastně všechny tři technologie, které jsou součástí Blume a Lafontaine, tak se vzájemně doplňují. To je úplně unikátní u toho, ať už je to u těch mikrovibrací, ať už je to vlastně u těch oscilací a toho úžasného působení červeného světla, které vlastně dodává buňkám energii a díky tomu vlastně můžou dýchat, zvyšuje se vlastně tvorba kolagenu, elastinu a celkově dochází k obnově pokožky, jak už jsme tady slyšeli. Takže všechny tyhle technologie se krásně doplňují a ten efekt na té pleti je opravdu neskutečně viditelný už po prvním ošetření. Co je tam potom vždycky také takovým jakoby hlavním důvodem je i to, že zase je to další přístroj, kromě
doktora Platona, který vlastně vy můžete si pořídit do salonu a nejste vázané na to, že k tomu musíte ještě dokupovávat průběžně nějaké konkrétní produkty. Jo, vy de facto jediný, co u tohohle toho potřebujete, tak potřebujete dokupovat vlastně hroty, se kterými pracujete. Jeden hrot se znamená jedna klientka. Výborný je, když vlastně na klientku použijete jeden hrot, slíknete si z toho tu abrazivní část, zůstane vám silikonový váleček, se kterým děláte masáž, tak ten si potom vydezinfikujete, schováte a můžete pracovat vlastně na kdykoliv, kdy potřebujete, a víceméně vám to třeba ulehčí, ušetří masáž. Jo, to znamená, že i když třeba klientce děláte jiné ošetření, nezvolíte zrovna ošetření La Fontaine, Blumea, to znamená, neděláte klasicky abrazivní část a potom tu mikromasáž, tak vlastně vy můžete zařadit do každého ošetření tady tuhletu mikrovibraci. To znamená, dáte třeba masku a ještě využijete tady tuhletu část, kdy provedete vlastně pomocí toho silikonového válečku, ještě zapracujete na té masce a víceméně pomocí i toho červeného světla tam nastartujete nějaké procesy, které vedou k regeneraci pleti. To znamená, že můžete do každého ošetření přidat ještě tenhle ten bonus navíc. Další, co je potom poměrně oblíbený, poměrně taková jakoby atraktivní část, je to, že opravdu, jak už zmiňovala paní Beníšková, vy si můžete zacílit na novou klientelu. To znamená, pokud chcete získat novou klientelu, trošičku si navýšit, nemáte ještě dostatečnou, tak vždycky víte, že strašně důležitý je odlišit se. Odlišit se nabízením, nabídkou vlastně služeb, to, co jiný salon nedělá. Tady u tohohle toho, to ošetření vlastně jizev, strýjí, nerovností pokožky, třeba po akné a tak dále. S tím se opravdu dost často setkávám v salonech, že to je kámen úrazu. Když jsem třeba, když jezdím na školení na Platona, tak dost často se potom klientky, které leží jako modelky, ptají, a vyřešíme to třeba tady tenhle ten problém, když mají třeba problémy po akné, jo, porovitou hodně takovou zhrubělou pokožku nebo i jizvy. A nebo mu narazíme na nějakou jizvičku. Může mi Platon udělat něco s touhletou jizvičkou? Tam bohužel jsme to slíbit nemohli, protože Platon se zaměřuje především na prevenci. Ale vlastně z Blumeo La Fontaine můžete nabídnout řešení i těchto problémů, což je poměrně důležitý. A vy tím můžete zacílit právě nabídkou toho řeším jizvy, řeším strie, řeším vlastně nějakým způsobem nerovnou pokožku po akné. Jo, takže tímhletím se můžete přitáhnout i klienty, kteří třeba by nepřišli na běžné ošetření, které můžou najít v jakémkoliv salonu, ale tady tenhle ten problém, který řeší, jim nikdo jiný nenabídne. Jo, Ja, ja by som len doplnila, že naozaj v podstate ide celkom do popredia, áno, frakčný laser podobne, čiže týmto to dokážete úplne bezpečne a povedala by som bezbolestne aj nahradiť. Áno, čo sa týka v podstate aj samotných tých jazvičiek. Takže robíte naozaj krásne výsledky, krásne to bezbolestne zbrusí tú pokožku, tú vrchnú vrstvu. tak, je to přístroj bezpečný, je to přístroj vlastně bez nějakých invazivních, bez nějakých narušení integrity kůže, takže nemusíte se s tím bát pracovat. Je to bezpečné jak pro vás, tak vlastně i pro klientky. Můžete pracovat v jakémkoliv ročním období. Samozřejmě je potom důležité s klientkou mluvit a poučit ji, jakým způsobem opleť pečovat i doma. Je to i pro vás potom taková výhoda, protože vlastně, zvlášť když děláte potom kůru, tak klientce prodáte na doma
produkt, který je vlastně strategický, stěžejní na přesně řešení toho problému, který řešíte vlastně pomocí ošetření v salonu a ona pokračuje tou domácí péčí. Jo, to znamená, tady v tomto případě určitě v létě, teďko se neobejdeme bez SPF faktoru krému, to znamená, že opravdu každá klientka by potom měla odejít s produktem, který doporučíte a který bude používat doma. A Nevím, bude samozřejmě z řád nebo z kosmetické řady, kterou daná kosmetička používá. Můžeme se přepnout teď na Zuzku, abychom viděli, jak Zuzi, zapracováváš už přímo masku. Zvolila si Mhm. krémovou, jsem viděla. Super. Nie. Robím to tak, že tú masku pripravujem v podstate na mieru. Čiže Aha. mám nejaký základ, áno, nejakú upokojujúcu masku. Veľa tých kozmetických rád má vlastne masku možno na citlivejšiu pleť, čiže dám masku a pridám tam sérum. Či už ako sme nejaké peptidové, áno, čokoľvek, či už nejaké depigmentačné. Je to v podstate na každej klientke, môže pridať kvapku možno nejakého calming sera, ktoré má jej značka, ktorú používa, dajme tomu v ponuke. Takže dá sa urobiť naozaj ošetrenie, práve zamerať sa na to, čo tá klientka chce riešiť. Ak riešime pigmentácie, depigmentačné, ak teda anti-agingové, možno nejaké peptidy a podobne. Hej? Čiže aj takýmto spôsobom vieme v podstate pokračovať ďalej. Tu už nie je v podstate ani protokolom predpísaný nejaký konkrétny pohyb. Všetky klientky hovoria, že naozaj, keďže sa jedná o v podstate oscilačné pohyby, že je to veľmi príjemné. Hej, tá oscilácia na tej pokožke. Pracuje to v takej vlnovej dĺžke, ktorá je blízka vibráciám ľudského tela. Čiže práve preto si to veľmi chvália. Môže práve pri tom zapracovaní masky môže klientka, kým sa vmasíruje, môže pociťovať jemné štípkanie, ktoré však ustane. Hej, postupne, ako sa tie účinné látky zapracovávajú do pleti. Preto to dávam po oblastiach, lebo nanesiem, zaštípka jemne a následne sa tá pleť upokojí. Využívam to naozaj v kombinácii, ja napríklad s plazmou, že urobím ošetrenie plazmou a práve tú na masáž využívam tie silikónové valčeky. Áno, takže v podstate ešte aj niekedy aj ten záverečný krém zapracovávam valčekom. Super. Děkujeme moc krát. Děkuju určitě jak Zuzce ze salonu, děkuju modelce, že byla ochotná poskytnout se nám, sebe, abychom mohli ukázat i děvčatům, které si udělali čas a přišli na naše setkání a udělali si představu, jak se pracuje s La Fontaine. A dotazy tady nevidím, vidím tady paní, která se těší na zaškolení, my se těšíme taktéž, přijedeme. Teď úplně nevím, protože jich je tolik, že o kterou se jedná, ale určitě jsme v kontaktu, takže na školení se těšíme, nebo jestli už to mají školitelky. Takže pokud nemáte nikdo dotaz, co by vás zajímalo, tak vás odkážu na naše stránky nebo facebookový, instagramový profil, abyste se podívali více na práci a budu se těšit zase někdy na shledanou, na viděnou.